Dobré ráno. Dobrý den, hezký den, mnoho sluníčka. Tak co si dáme jedno? Ačko. A tak dobrý sluníčce, dobrý den. Bčko. Jako na zavolanou. Ušetříme čas a zbytečnou audienci. Mám pro tebe báječný nápad, Marto. Jo, to je fajn. Mně už se o naší redakci i zdá. Bez paní teda. Mám pocit, že jednou otevřu oči a ty budeš stát u mý postele s novým úkolem, samozřejmě. No tak o tom jsem zatím neuvažoval, když včera večer jsem tomu měl blízko. Podívej se, já jsem včera večer procházel dopisy a napadlo mě, uvědomil jsem si, že by jsme v tom trend cyklu se měli taky zabývat chováním lidí. Morálka, rozumíš? Ale ne moralizování, prosím tě. No, to jsem ráda, když to řekneš takhle jasně. Tak se na ty dopisy mrkni a dej se do toho, máš na to 3 dny. Mm-hmm. Já vám řeknu, já jsem někdy ráda, že jsem vrátná, vlastně většinou. Ani se vám nedivím. Já bych zapomněla, máte brnknout tý fotografce, Janě Pařízkový. Volala před 30 minut, jo, máte ji určitě brnknout. Co se nám rozvedla, je nějaká čiperná, jo? Halo? Je to fajn, že voláš. Prosím tě, ve 3 to asi nepůjde, jak jsme se dohodli. No, já totiž se musím zastavit v Krotexu, víš, v naší textilce. No, nějaký plagát nebo něco. A cestou musím koupit, no, máma má narozeniny, víš, kytku, asi bomboniéru, no. Počkej, proč jim ty? Hele, já bych to ve 4 zvládla. No, za maminkou jdu až k večeru. Takže ve 4 v kavárně Zdar. Dobře. Já mám taky spěch. Mám psát něco o morálce. Takže ve 4 hodiny v kavárně, jo? Ahoj. Třeba spolu něco vymyslíme. Ahoj. Yeah. Ahoj. Ahoj. Co píšeš? No, něco o morálce. Jo, tak to mám pro tebe báječný téma. Jo, povídej. Mm. 2 roky jsem schánil klukovi kolo favorit. A teď jsem přišel na to, jak na to. No, tak nezlob se, to asi nebude ono. Šéf má představu něčeho ostřejšího, víš. Ale dostanu nějaký dopisy, tak snad si něco vyberu. Tak nakopni vexláky. Tady v Dubici. Tím ať si lámou hlavu v Praze. To posílá šéf. Prej sama inspirace. Máš za ním za hodinku přijít. Má nějaký geniální nápad. Jo. Tak toho jsem se obávala. To je jako auto tohle, jo? Na čemu jsi? Co děláš, zákazník to přivez do servisu, tak děláme zkušební jízdu. Jo, tak šoupně tam, Kadyko, jo. A to nevím zpátky. Ale sokro, samý fajnový zboží, čověče. No tak to víš, jako pro Pepička, jo, musí být jako prvotřídní kvalita, jako z ESA, kamaráde, jo. Jo, a kdyby mi někdo jako scháněl, tak jako jsem na školení, jo. Ani tak mimochodem, já teda beru jenom ale flašku šampusu. Já taky jenom borovičku, jo. Tohle to se jako platí, kamaráde, jo, to já nejsem Mikuláš. Jsem 76 korun, prosím. Ano. Prosím vás, vydržíme to do večera. Jsou čerství, ale musíte držet chladný. Trochu je pokropte, aby byli svěží. Děkuji vám. Tak ještě jednou všechno nejlepší, Pepičku. A ať ti to v té vedoucí funkci ještě dlouho vydrží. Tohle teď u vás vyrábíte. Ne, to jsme udělali. To jsme udělali, aby si věděl, jak si tě vážíme. No a s tímhle krásným cajkem si to můžeme rozdat hned po neděli. No. Já vím o krásný pstruhový vodě. Seš moc hodný, Jindro, že jsi si vzpomněl na starého kamaráda. My už jsme spolu něco naváčili, víte? Ale těm mladým ještě ukážeme, zač je toho loket. Děkuju. Posedíš, ne? No, tak... Doufám, že se nebudeš vymlouvat na přestavbu. Ne, dneska ne. Ne. Prosím. Tak, Josefe, na tvoje zdraví. Šavle hore. Ať je Pepíček Kudrnáč náš dobrodinec! Dobrý den. Dobrý den. Je to tady nahoře. Počkejte, ale já jsem teď přišla. Já vím, to je v pořádku. Bude se vám tu líbit. Ale já jsem tady služebně. Všichni jsme tu služebně, prosím.
Šéf bude mít radost. Miluje květiny. A hezké ženy. Dobrý den, tak jsem tady. Na co? Nevšimla jste si cedulky na dveřích? Já jsem tady kvůli tomu linoleu. Říkala jste, abych přišla dneska ve 14. Máte úřední hodiny, ne? Jistě, jistě, ano, samozřejmě, normálně ano. Ale já mám 3 na havárie, já to musím oběhnout. Já jsem si vzala volnost práce. To je mi líto, ale já už jsem prakticky venku. Přijďte po neděli. Přece se nemůžu uvolnit 2x za týden. Pracuju v redakci v Dubické Záři. Podívejte se. Nebojte se, to linoleum zvládnem. Havárie má přednost, to se nedá nic dělat. Nebojte se, přijde něco extra speciál, budu na vás myslet. Určitě na tom vyděláte. Soudruhu řediteli. Prosím. Máte tady další sličnou gratulantku. O, srdečně vás vítám mezi námi. Už se stalo, ale já bych vám chtěla popřát hodně zdraví a vůbec všeho nejlepšího k tomu vašemu kulatému jubileu, prosím. Pochopi, Pičku, že jsem přišel právě včas. Začínají chodit anděle. Děkuji. No, jste moc hodná. Moc krát děkuju. Moc krát děkuju. No a... Je sladká jako med. Ta byla za kilovou bomboněru. Jak vám říkají? Alice. Krásné jméno, Alice. Víte, že já jsem se snad v životě ještě se žádnou Alici nepotkal? Ne. Kdo pak má to štěstí, že má po svém boku tak spanilou spolupracovníci? Já... Který dobrý vítr vás sem zavál? Já přicházím vlastně tak trochu za ryby. Tedy za chov ryb a rozvoj rybníků u nás, víte? No to snad není možný. Tak vy jste si vzpomněli na malýho obyčejného rybáře, který sem tam mrská vodu a vůbec nikdy nic nechytí. No právě proto asi, Pepičku, za tebou přicházejí s gratulací, protože nikdy nic nechytíš a protože tvoje provozy neohrožují vodu. Za mnou by přišla spíš hospodářská kriminálka, ale místo ty, ale krásné dámy, já totiž tu čističku pořád ještě nemám. No. Když se polepšíte, tak přijdu taky, ale... Tak já tu dneska jsem něco jako vaše zlatá rybka. Tak to vidíš, Jindro. My sedíme u vody, čekáme na zázrak a ten nejhezčí kus je schován někde v kanceláři na svazu. Tak se to nese. Prosím. Na vaši krásu, Alice. Ne, na vaše zdraví a na vaše pevné nervy. Děkuji. Tak, děkuji. Tenhle snímeček bych si zamlouval na první stránku našeho závodního časopisu. Ale mohla bych taky poprosit nějaký snímeček. Bohužel to je tabu. To víte, interní záležitost, lidská závist a tak dále. Prosím, posaďte se. Jako doma, berte si. No tak co je? No tak co je? No co je? Červená růžička, proč se nerozvíjí? Červená růžička, proč se nerozvíjí? Pan Sloto, znáte, jak přijde ta kontrola do masny a ptá se vedoucího, jestli už jako najel na to nový myšlení? Hele, jako nech toho, jo? Šašku jeden. Slyšíte to, milostivá paní? Těžký život komika. Z čeho já si dnes můžu dělat srandu, no, pověste mi. My jsme gestej národ. Hele, jen se nevytahuj. U piva to se šaumen, ale na jevišti zývá. Jak to bylo s tím řezníkem? Ale počkejte, nechte to, já vám povím jinak lepší. Vede si takhle řezník krávu přes náves a volá na ní hostinský. Kam vedeš toho vola? No, řezník se samozřejmě svědí. No, nepoznáš vola od krávy? Tebe já se neptám, povídá ten hostinský. Já se ptám tý krávy. Dobrý, ne? Fajn. Takže jako ode dneška, jo? Žádný telecí, jo? Jo, člověk si musí jen povzdechnout. Den ode dne poměry mění se, doba je veliká, kdy pak se dočkáme demise?
našeho řezníka. Sakra, tak ty jako nepřestaneš s tím rýpáním, jo? Kašlete se na to, pane Podejška. Na řek se mluví, voda teče. Pojďte, spláchnem to. Pro vás je satyra semína stejně důležitá, jak pro plešatýho hřebenka. Ale o tebe to sedí, kazateli. Kde je nějaká vyžírárna, tam tě člověk vždycky najde. No. On si jako Pepičkovi jako přinese pár sodovek, jo? A vykoleduje si za to, jo? Exportní texty, jo? Ale ne tak, pánové. Já jsem čekala nějakou solidní zábavu na počest oslavence a vy tady divné karate. Podívejte se na nějaké šťastné, když o to muselo stát spousta peněz. Tak to jsem vedle, jak ta jedna, milostivá. Jak to? Tady se sice pije už třetí den a na počest Pepíčka, ale nikoli na jeho účet. No tak na reprefond by mu to asi nevyšlo, co? Jo, vy jste se na něj složili. To víte, že jo. Kdyby to měl platit ze svýho, tak se tu podává mátovej čáj. Víte, ono se to vždycky nějak zařídí. On jako Pepíček, jo? Je sice jako bez vyznání, jo? Ale jinak se jako vyzná. Takže klídek, mladá paní, on z toho jako neschudne, jo? A podnik to vydrží. Vážení, vy nic nepijete. Ale pijeme, my ještě máme. Tady se oslavuje a vy jste jak na výrobní poradě. Ale máte pravdu. Ať je náš Pepíček. Správně, náš Pepíčku. Dobrodine. Šup tam s tím. Ať je Pepíček. Teda Josef, řeknu ti, tu Alici, tu nám poslalo samo nebe. Ty znáš? No, vidím je dneska poprvé. Kdo pak to tam vede u těch rybářů, že jí poslal místo sebe? No tak byl tam Baumann. Teď tam bude někdo jiný, ono se teď všechno mění. Možná taky může být z toho, z kraje, ale v každém případě je to... To je známost jako řemen, kamaráde. Ale dej pokoj v našem věku. No, ne, prosím, já myslím obchodně, ten nám přece může opatřit celostátní rybářský lístek pro všechny vody, včetně vojenské. Dobře si to představit? To by byla rybařina. Tam jsou prej kusy jako klády. Jo. Tak co? Už jsem mluvil se starým? Jo. Asi to nepůjde. Šéf chce nějakou hvězdu z Prahy. Kluci, je zdravý. Teď do toho bude stát balík. Tak kdo mu sem taky pojede? Hele, my mu uděláme 2 hodiny perfektní zábavy. Rozumíš? Sem za show, no a má to za 3 táci. No já se ještě pokusím, ale nic neslibuju. Hele, Stando, když to zmákneš, jasně, jo. My mu uděláme ještě odpoledne pro děti, jo? Za 50% třeba k MDD nebo takhle. Lidi budou dětka chválit. A zvolí ho z doma za ředitele. No pro tebe je to maličkost, musíš na to diplomatický chlape, protože ti to nebudu učit. Tak tam dejte nějakou rybářskou a já se potom pokusím. Díky, brácho. No konečně, dobrý den, to jsme rádi, že jste si udělala čas. Děkuju, nejdu moc pozdě. Ne, no šéf už se po vás ptal. Ano, děkuju. On je celý nervózní, jak to dopadlo s tím suterénem v Koperníkově ulici. No tak to víte, jsou s tím problémy. No víte, jak je to se sklady v centru města? Budou je likvidovat. Jako... Tomu ani neříkejte. Proč? On s tím na beton počítá. My vám to uvedeme do perfektního stavu. Já nevím, on... MNV z toho chce dělat vinárnu. Vinárnu z té jeskyně? Vy tam lidi dostanou i schias, než vypijou láhev vína. A my vám na nájmu vyplatíme víc, než bude celý obrat. Na tom neproděláte. No tak já v nejhorším se pokusím sehnat něco lepšího. Ale pokusím se. Dejte mu aspoň naději. Dobře. A nekažte mu náladu. On dovede vejít vděčnej. Bavíte se dobře? No, dobře. Řekla bych výborně. Dokonce líp, než si vůbec vy umíte představit. Ano? Ano. To. Samá vybraná společnost. Já... Co pak? Vás tedy nerad ruším ve vaší pohodě. Ale náš Pepíček, tedy náš oslavenec má takovou zvláštní, možná nesplnitelnou prosbu. On je totiž vášnivý milovník přírody.
tedy myslím rybář tělem i duší. No konečně jako já, tak jsem, je to jenom takový dotaz, jsem myslel, jestli by nebylo možné získat nějakým způsobem celostátní lístek pro všechny vody. Víte, i ale já... proč ne? To je maličkost, promluvím s předsedou. A nebylo by možno dva. Já samozřejmě, já bych se velice, velice revanžoval. Když nám nebudete ničit vodu, tak proč ne? Ale žádný urgence, ano, přijde vám to poštou. Ano, jste velice a laskavá. Pak mám jednu podmínku. Ano? Nic za to nechci. Ne, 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 to nemůžeme. Ale to, můžete. Ne, vy jste tak, ne, můžete. Jste tak laskavá. Udělala jste nám velikou... Pomluvíte mě na chvíli? Ano. Rádo se stalo. Udělala jste nám velikou, velikou rádo radost. Rádo se stalo. Paní Alice. Dobrý den, milostivá. Pozdí, co ahoj. Ty tady děláš? Snad tady nemáš rande. A víš, že mám? Nepovědej. No? Na takhle frekventovaném místě? Že se nemestidíš. No ovšem, pod svícnem bývá tma, to je pravda. Já tady čekám normálně na Janu, slíbila, že přijde ve 4. No, to už má 35 minut sklus. Ovšem, to je tak hezká, šarmantní dáma, že si zaslouží, abych se zdržel. Tak to nech, ta si užila už dost. Ale já ne. Pane vrchní, prosím vás. Ano, už jsem u vás, prosím. Tak, jako vždycky pro začátek. Ryňáček je? Jistě pro vás. Tak, dáš si taky? Ne, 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 já už musím. Aha, tak jenom jednou to. Prosím, ale v bytě, prosím. Pane doktore, mějte rozum. Já jsem na place úplně sám. Dva kolegové odešli na výpomoc do Krotexu naproti. Poslyšte, a řekněte mi, od kdy si číšníci chodí přivydělávat do fabriky? Ne, to jste špatně rozuměl. Tam je oslava. Ředitel slaví 60 let už třetí den, prosím. Aha, no. No vidíš, no, 60 let a 3 dny, to je hezký věk, ne? Vidíš, taková menší oslavička a město je ochromeno. Tak mi napadá, a proč nepozvali sdělovací prostředky? Zástupce tisku, co? Tuhle publicitu není takovej zájem, víš? A tak. Co jsi taková nervózní, co ti je? Ale nic, mám starosti, no, ještě dneska večer mám psát, co si o morálce. To je odvážné. Víš co, já už musím, vem to kafe za mě, jo? No, kávičku to vezmu. Jo. Ano. Měla jsem 3, tak ahoj. No počkej, no tak běž, já tě u Jany omluvím, spolehni se. Ne, tak to už nemusíš, protože v téhle chvíli, myslím, gratuluje svý mamince, tak ahoj. To je dneska samá oslava. No prosím tě, kde jsi? Já se ti strašně omlouvám, ale holka, já ti zažila věc, to ti musím ale povídat. Já už teď nemůžu, musím jít domů dělat večeři, víš? A nemohla bys jim dát chlebičky na... Hele, to stojí za to, co ti chci říkat. A co, nějakej malér? Já a malér, no dovol. Ty jsi mluvila o nějakým článku. No to jo, ten musím napsat, mám v tašce pár dopisů. Hele, taky nech na jindy, protože to, co mám já, to je něco senzačního. Mohlo by se to jmenovat Z cizího krev neteče. A budou i fotky. Hele, to je přímo řetěz morálních přestupků. Fakticky, já ti to musím říct. A myslíš, že se to bude hodit? No určitě. Tak co říkáš? Pojď. Jo, ale ne, tam ne, tam sedí brácha. Filip? Bezvadný chlap? Jo, tak toho si nech na příště. Budeme rovnou k tvý mámě a tam mi to všechno řekneš. No jo, ne. No. A tohle to je morální. Taková hezká ženská a moje vlastní sestra jí překazí skvělej podvečer. Možná i večer.